Vítejme, přátelé, při 53. Péťově šílené jízdě. Ha, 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 ha. Jak kdybych mohl, tak to tě tíží nebo na sebe, fakt, dnes fakt to na sebe vezmu. Dnes je neděle, krásný den, 17. října 2021. Tak to jak vzácný odkaz mého díla jsem nebýval neskolo. A vyrazil jsem si při svém v tomto týdnu na závěru prvním volném dni. Máš naplňovat představy těch, co tě milují. Vyrazil jsem si jak to není život? Na výlet na jedno z opravdu krásných míst, který mě tak zaujalo, že na něj byl jsem zde už tomu více jak rok. Ale to takhle nejde, že ho není a nějaký pátek. Potřeba to předem jasně zcela. A tak mě zaujalo, definovat. Že, že mi, se mi tak dlouho posouvalo na mysl, až jsem si řekl, že jsem dneska zajedl. Ale protože to bylo krásné místo, které opravdu stojí za návštěvu, tak to provázely určité, to nebyly problémy, něco jako prověření, jestli si to místo zaslouží. No. Tak jak to začalo? Říkám na terapii. Nejprve byla ráno celkem kosa. 3 stupně Celsia. Tam u nás, kde bydlím, u Jiřího spodně brat v Praze. Jste komunita tam milujících terapeutů. Pojď se obejmout, je to zdarma. Tak jsem se podíval na přepověď a bylo tam, že by se to mělo během dne zlepšit. Nicméně tam jsem viděl na té předpovědi pořád pod mrakem. No. Řekl jsem si, že vyrazím, tak jako tak, aspoň, že nebude pršet. A jak jsem tak jel, tak k tomu místu vyvolenému, které zatím napovím, že je blízko Milešovky. Nebo tím směrem. Tak. Blízko Loun. Prosím tě, kdyby cokoliv, tak se mi vozvi kdykoliv. Celou dobu bylo zataženo, jo. A sotva jsem dojel do Mnichova. Ne, to jsem nepřejel, opravdu ne. Jo. Mnichov je taková malá vesnička a ona je právě poblíž Oblíku, Srdíku a tu třetí jsem zapomněl, jak se jmenuje. No, to nevadí. Kdyby se nikdy jako osvědčenému a ve chvíli, nestalo. Když jsem přijel do Mnichova, což je ta vesnička pod Oblíkem, tak v tu chvíli začalo svítit sluníčko a průběžně svítilo celý den. Jako foukal z Dunaje vítr, to jo, jo. Ale celý den prostě paráda. To mám no, zelený. Sluníčko a je i teď, hele, teď vidím na hodinách, že je něco před 5:00 odpolední. Jo. A pořád to sluníčko pěkně šajnuje. Už teda koukám, lehce zapadá, ale viděli jsme to sami, že jo? Na počátku šílený jízdy, tady 53. A takhle jsem to měl celý den výšlap. A na jednu stranu, mi to mrzí, jo, ale na jednu stranu je dobře, pro mě dneska bylo na tom výletě. Je to Aero. Připlubej. No to by, kdyby to byl pták, tak to by mě mohlo co zabít. Jsem stojí průvodce kundalíny a zvacují tantra. Kdyby jsi ulevil. A na jednu stranu je to, pro mě bylo dneska dobře, že Češi byli nejspíš buď u monitoru, u televizoru nebo u jiných takovýchto aktivit, protože za celou tu 4-hodinovou procházku, když jsem se tam tak nějak procházel a kochal se krásami, takže o tom udělám buď fotky na sdílem zase pro své příznivce, přátele, anebo udělám krátké video, anebo obojí. Pro svůj výzkum lásky. Tak za celou tu dobu těch 4 hodin jsem potkal 3 rodinky a 2 páry. No, víc toho nebylo. Tak aspoň jsem si pošel přírodu, nerušen poznámkami, jaké jsou nové aktualizace 100% herních konzolí a jak ta politika a jak a kde a co na burze a tak. A měl jsem klid. Skupa mě nominátí a je mi jedno, že jsem skoro už jako oni. A takže vlastně, jak jsem se sem přijížděl, tak celou dobu jsem se s něčím pral. Jo. Nejdřív ráno se zimou, potom, se mi nechtělo, to bylo snad nejhorší. Jo. A tak nějak jsem si říkal, jako, ale už je taková zima, nezajdu sem jindy,
ale zase kdy jindy, když už teďko nepodřím, nemusí být tak hezky. Jo, a jak jsem se přemlouval, ale měl jsem takový pocit, že bych měl, ale zároveň se mi nechtělo. Jo, ale tam někde jsem to cítil, že mám, že si to užiju, tak jsem to poslech. A dobře jsem udělal, neříkám, že to byl zápas na život a na smrt, ale užil jsem si to. A ty místa doporučuju, jo. Takový ty, ono vypadá to jako zalesněné pyramidy. A teda na ty pyramidy moc nejsem, no, já to vidím spíš cestí těch, co tomu příliš holdují, takový kult až, ale takový ujetej, no. Jako chápu, že to může mít jiný vyzařování než jiný objekty, ale stejně žádný takovýhle šaškárny, byť třeba na něco užitečný, nenáhradní přírodu, v jejich původní kráse a síle, no, ani náhodu. Nicméně, něco malinko prozradím. Je to úplně o ničem, nikdo to ani nesleduje. Jak píšu ten svůj příběh, který jsem původně psal jako fantasy příběh. Ne fantasy, fantasy ne, to je science fiction příběh. Tulák, příběh, točkej, Tulákův příběh, něco takové, něco o Tulákovi. A já jsem to původně psal jako takové relaxační povídání příběhový, science fiction, ke stavovkám. Zvlášť potom od toho 15. dílu. A to jsem před létem jsem to přestal psát a jenom jsem počul další díle stávek. Protože mě to moc bavilo, Tulákův story, jo, ta je science fiction. Je to něco pro mě novýho, nemám nic takového v jiných, ani v básničkách, ani ve videích. Vlastně ve videích, jo, to je to tak trošku vězné pálky, ale to je tak volně vzdáleně. Ale trošku, jo. No, a... Tak to, když to píšu, ten Tulákův příběh, že bych dneska se napsal, ale já to neslibuju, tak tam mívám asociace vizuální právě s tady těma místama. Jo, u toho sedíku, oblíku, i těch zalesněných pyramid. Já si létám, no, už nebudu zatím víc prozrazovat. A abych ještě v závěru této 53. vyšlené jízdy, protože něco třeba v návaznosti z minula, jak jsem mluvil o tom soucitu, tak ještě předtím zmíním, jo, takový, že ty moje šílené jízdy tak se týkají obecně aktuálních tematik. Oni do nich přešli, jo, vysublimovali tak nějak takové ty mé situační úplky, co jsem dělával. A původně to byly Péťovy výlevy, Péťova mudroplkárna, Péťova plkomudrovna, tady ty větve jsem už nechal být. Jo. A potom časem, třeba na čtení dnešním, co se chci tam dělat večer, tak zmíním, co bych chtěl, v čem bych chtěl pokračovat. A ta šílená jízda, to je vlastně, ale zase, ta šílená jízda závisí na tom, abych byl zavolantem, že jo, a měl prostor právě, což taky jako nejde vždycky, no. Tak to zase něčím nahradím, kdybych nemohl jezdit, kdybych zase někam třeba podletěl nebo něco, tak to nahradím třeba jízdou v něčem jiném než v autě, nebo letem třeba na Drakovi nebo tak. A k tomu soucitu ještě krátce, protože už završuji už 9. minutu právě. Už to jsem asi u toho stejně asi jenom sám, kus případně nějaký skalní vyvolenec. Díky. Aha, za pozornost. Já na to se ti můžu vystrát. Tak aby zase něco předal, že jo, sobě, tak co bych si tak konzumoval k tomu soucitu. No, soucit, to je něco... Takhle obecně, přátelství a vztahy by, myslím, kamarádský nebo partnerský, ale je to jízda, bude to o kamarádských vztazích nebo pracovní. Tak pracovní by měly být rozlišeny od nepracovních vztahy. Protože nikdy by peníze neměly ovlivňovat přátelství. Kamarádství taky ne. Jinak je to pouhý pracovní vztah. A lidé, co žijí ziskem, jsou v krysích dostihách, v honbě za bestama, sochama, svýma chrámama, jo, pracují, aby dobře vypadal jejich odkaz líbivě, tak potom většinou jakože pro druhý a nemají čas nic než dobrém pro druhé vydělávat peníze. A má to spoustu ušetilých kabátků, samozřejmě. Už jiný jste přátelé, na to jsou zlepá komunika. Co se týče záchrany druhých a úplně těch nejvyšších neušetilých a skutečný přátelství, tak
to bývá od financí, mělo by být naprosto odděleno. Podobně jako, jako když je vztah, jako láska ta mezi lidmi, nepartnerská, by měla být oddělena od sexuality. A sexualita není nijak duchovní. A sexualita by měla být zcela oddělena od duchovna a terapii, protože s duchovnem a terapiemi nesouvisí. A o tom jsem taky mluvil častokrát a vyloženě cítím ten odpor, jak tohle spousta hafo lidí, který si myslí, že dosáhl jakých dimenzí a zasvěcení a prozření, tak to nechtějí slyšet. Protože jim to bourá jejich psychózu, bourá jim to jejich představu. Z jejich pohledu jsem zase psychózy já, ale mě to tak nějak nevadí. Já jsem v té svý psychóze spokojen. A co tak pozoruju, tak ta moje psychóza je opravdovější a skutečnější, než realita mnohých. Je to o stavkách, budu mluvit zase víc o těch partnerských záležitostech. Ale zpátky k tomu soucitu. Ten tu pro tebe a ty pro mě. Kteří lidé už to mají tak spojený, vyskratovaný. To přátelství, jo, s penězma. Podobně jako když se zkratuje, no to ne, to je to, jsem ve stavkách. Že už nejsou schopni potom soucitu a laskavosti, když tom nemají nějaký finanční zisk, anebo energetický zisk v případě divadelka a získávání důvěry publika. Jo? Tak představme si třeba nějakého popového ezotera, jo? Eterického. Může to být Tony Kvus nebo kdokoliv jiný, oni si jsou tady ty branži hodně podobný. Každý nějakým takovým způsobem slítá z těch nejvyšších dimenzích. Měl by si spravit na všichni tabelický kurz, aby se tam konečně něco opilo. Přeznáme si někoho takového, jak dělá dobročinní, aniž by o tom vůbec nikdo nevěděl. Je to možný, třeba to tak mají. Třeba jim křivdím, ale já o nich nevynáším výroky, že by to tak neměli. Já si to jenom u lidí v tomhle stavu, který tam u nich vidím, jo, to divadlo, bez pohody, takže to u nich neumím sestavit. A ostatně to jsme viděli před volbama, že jo? Vzpomeňme jenom, jak to bylo, co slibu, co úžasností předvedli politikové, jak na sociálních sítích, tak asi, já nemám televizi, ale asi i v televizi a všude jinde, kde mohli, co předvedli za zář budoucnosti. No, a teď už se zase utahuje smyčka. Ale za utahování smyčky je odpovědný ten, kdo tu smyčku karma utahuje. Karma za to, že si je smyčňoval, tvořil ho erotiku. A co s tím dělají? A jak si hledí vlastního štěstí, vlastního života, vlastního růstu? Jak se kdo snaží kličkovat v těm, jak mu tam různě druzí dávají překážky do cesty? Kteří ještě nepochopili, že to není o rivalitě, ale o přebírání sebe sama, tak podle toho potom se odvíjí štěstí a spokojenost jednotlivce se sebou sama. A o tom životě běží. Přátelé, se nás tam minuta odbyla, běží 14. Ti jsme se Spéťou na jeho 54. šílenou jízdu. Pa! Ha, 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 ha! Já, básník a spisovatel, jsem starší než veškeré vesmíry a... Tak ještě mikrofon, diktafonek. Co s tím se Vešek, babička, s přijímáním? Hrepšem svět posíláním si eroticky tvořivých srdéček. Pošli dnes aspoň 10 srdéček svou tvořivou erotikou a uvidíte, bude na světě lépe. Posílání srdéček na chlapcům je docela normální a není to žádné háčkování případným milencům. Je to zcela věrné a je to součást ženské tvořivé erotiky. Půjdeme spolu do zelením vesmírná sestřičku a tam se zdraví obejmeme. No, to je zdravé. Ano, kosmický bráško, polečíme se hormonem lásky. Měl sice přijet přítel na víkend, ale ten počká včera jindy, no prostě, láska je láska. Následuj volí to křece, mě radí rozebnou si kalotí, Tak se nejde, nechá to přirozenost. Láska bez radí.